co se tu pálí. Je to spálený. No je to spálený. Já toho kluka zabiju. Dušane! Dušane! No kde se flákáš? Neměl jsi dělat v kuchyni? Spálila se ti sekaná. Božínku, měl jsem telefon. Já měl taky telefon, než mě ukradli, ale sekanou jsem nespálil. Co s tím mám teď dělat? No ale podívejte, tady ta půlka je dobrá. A z té druhé bych to jenom tady a tady vyřezal, no je to. To je sekaná, to není totem. Tu si nemůžeš vyřezávat 10 z líbí. Brambory máš hotový? Jo, brambory. Tam jsou brambory. Já myslím, že už budou. Jo, a to poznáš podle páry nebo podle lišejníku na hrnci? Ještě 5 minut máme vařit. Osolené to máš? Snad jo. Snad jo. Za takovou odpověď bych zabíjel. Tohle přece musíš vědět, ty to jsou základy. Chodíš do školy 2 roky a s bídou umíš vařit brambory. No, to sice jo, ale včera jsme měli angličtinu, počítače a nutriční tabulky. No prosím. A jak se vaří svíčková? Nic. Tak nás jsme nakrájeli tu zeleninu. Neviděl jsi někde Marii? Jo, vaše paní šla do sklepa. Potřebuji obalit řízky. Ve sklepě je těžko obalit. Má přijet ten polský zájezd. Když jsi tak chytrý, tak si je obal sám. A teď já tady můžu klidně aj zametat. No, tak mi aspoň dolíni na ty polívky. Máš tady spálenou sekanou? Víš, že jsem se ani nevšiml, já myslel, že tam leží mrtvý slávista. Kdyby jsi víc staral o kuchyni, tak by se to nestalo. Tak za prvé, sekanou spálil tady chlapec z učiliště, a za druhé, není to tak strašný, dá se to ještě vyřezat. Naštěstí máme polní kuchyni z druhé světové války, takže nám trouba peče jenom do půlky. No a řekl jsi to liškové. Už asi 100krát. Ale je to marné, šéfová nepustí ani chlup. Hlavně, že si hraje na Nobel restauraci. A těch řízků tolik neobaluj. No tak to snad mám vědět já, kolik mám obalit řízků, ne? Ne, ten polský zájezd nepřijede. Před chvíli volali. Nepřijede? To mě říkáš teď, když mám nakrájených 30 řízků. Víš, tak něco nakrájí na rodličky a zbytek pomeleme na čvapčiči. Tohle není kuchyň, to je kroužek kutilů. Víš co, teď já do toho můžu přidat spárovačku a budeme s ním lepit okna. To bude líp. Zase ty tvoje trapné vtíky, už je poslouchat celý život. Hele Marie, já si nezměnil. Věděla jsi, z koho si bereš, ne? No tak, když už jsme u té svatby, tak rozvodové papíry jsem tě nechala na stole. Ty si mi nedáš pokoj. Tak to už jsme si snad vysvětlili, ne? Ano jo, když to musí být. Musí. U právníka jsme objednaní na příští týden. Na příští týden. A kdo tady bude vařit? Neboj, to stihnem. Díl než půl hodiny to nezabere. 20 let spolu a díl než půl hodiny to nezabere. A kolikrát jsme za těch 20 let někde byli? Kolikrát jsem dal do divadla? Kolikrát jsem vůbec někam vzal? A to nemluvím o bydlení. V koupelně plíseň pořád nemáme jádro. Protože nejsme v Dukovanech, no. No jo, to ty umíš, pořád jenom schazovat. Ale tak už se v tom nešťourujeme, no. Zajdeme za právníkem a bude klid. Jak to, že není prostřeno? Dobré ráno. To snad není naše starost. Střiňte si bár. Tady není? Ještě nepřišla. Pracovní doba jí začala před půl hodinou. No tak to si s ní ještě vyřídím. Co ty řízky, máte to nachystané? Nemáme. Polský zájezd nepřijede. Nepřijede? Jak to? No, protože se jim na dálnici zjevil u 9 křížů Jan Pavel II. A tak teď drží půst. No a sakra, co teď s tím masem? Uděláte to nějak? Ale jo, část se nakráje na nudičky a udělá se gyros, no a nějaký ten řízek se taky sní, no. No vy to tady teda vedete. Tohle by se v pražské restauraci stát nemohlo. A co je tohle? No, to je dvoubarevné kuře. Vypadá to jako spálená sekra. Přesně tak to má vypadat. Taky vám to můžu s tebou zvýplat. No tak to moment, jestli tady máme nějaké ztráty, tak to je jenom kvůli vybavení kuchyně. Friťák si dělá, co chce, trouba peče do půlky a sporák jede s Nateum na ruský plyn. Vůbec to nechce hořet. Vždyť vám to krásně hoří. Takový plamínek, teď to tady vypadá jak o dušičkách na hřbitově. Tady se můžeme jenom modlit. Až se tady bude vařit na úrovni, tak můžeme utrácet za vybavení. Tak to vás můžu ujistit, protože tady se na úrovni vařit nedá. Ale dá, a já vám to brzy dokážu. Snad to nechcete vařit vy? No tak to snad není vaše starost, ne?
Vy se postarejte o meníčka a zkuste už nic nespálit. Čau. Víte, kolik je hodin? Vy nemáte hodinky? Nebuďte drzá, pracovní doba vám začala před půl hodinou. Jo, a včera mi pracovní doba skončila v 11 a místo toho jsem do půlnoci poslouchala ožralé Maďary na baru a do jedné jsem počítala kasu a uklízela lokál. Dostanu proplacené přes časy? Přes časy nejsou v pracovní smlouvě a za ty výška, co tady dostáváte, byste klidně pár hodin navíc zůstat mohla. Jo? Tak to bych teda nemohla. Jestli si myslíte, že si za ně postavím v tomhle podniku para, tak to teda fakt ne. To má náhodou Bára pravdu. Výška máme sotva pár korun, maximálně do kasičky. Já vím svoje. A stoly nejsou prostřené a za chvíli otvíráme. Kdybyste mě pořád nezdržovali, už to dávno mohlo být. Už to je zase den. Však já vám brzy ukážu, jak to chodí jinde. Z tohohle uděláme úplně nový podnik. Za 15 minut otvíráme, tak ať už je připravené. Šéfe, díky, že jste to na mě neřekl. Co neřek? No tu sekanou. Ale prosím tě, to by tady jemnost paní vyváděla ještě víc. Co to vůbec měla za divné řeči? Že to máme jako brzo poznat. Prosím tě, je to blázen, tam má místo mozku koprovku. Jenom vyhrožuje. Třeba nás chce všechny vyhodit. A co by se stalo? Nic. Dobré, kuchaře přijmou všude. No, dobré, jo. Hele Marie, ještě ty mě štví. Salonek je zavřený, jídlo podáváme v jídelně. Haló, pane, jste hluchej? Jídlo podáváme v jídelně. Zavolejte mi prosím paní vedoucí. No tak ale snad jsem toho tolik neřekla, ne? Dobrý den, Bergman. Lišková, přijete si? Posadíme se tady ke stolu, prosím. Vy jste z hygieny? Nemusíte se bát, nejsem ani z hygieny, ani z finančáků. Já jsem z televizní společnosti Kanál Plus. Televize Septik. Ano. Nedávno jste nás pozvala, abychom si u vás natočili další díl pořadu Šéf na víně. Ano, chtěla jsem to tady tak trošku pozvednout. No a jak to dopadlo? Vybrali jste náš motorez? Ano, budeme tady točit. No tak to je skvělé a kdyby to tak mělo být? Paní Lišková, my už točíme. Kameraman teď dělá záběry exteriéru. To je teda fofr. Pořad má obrovskou sledovanost. Sekáme teď jeden díl za druhým. A to znamená, že už je tu i šéf? Samozřejmě, udělá si venek, vstup do jídelny a pak přijde sem. No a to je nějak jako narychlo. Moc času na přípravu nemáme. No, nejlépe vůbec žádný. Chceme naprostou autenticitu. Divák totiž pozná, když je něco nahrané. No s tím naprosto souhlasím. A jak to bude probíhat, co mám dělat? No tak, nejdříve mi tady podepíšete tyhle papíry. Je to standardní smlouva a běžná ujednání, jakože všechna práva patří nám, že nás nebudete žalovat a že po nás nebudete chtít náhradu škody tady 3krát. Aha. A co bude teď? No tak, co se týká natáčení, tak potřebujeme mít přístup všude, ale úplně všude, rozumíte? To je mi jasné. To je zajímavé. Tady je to všem jasné a když děláme rozhovor ve sprše, tak mají námitky. No u mě si dočte, co chcete. Mně jde především o podnik. Uvědomujete si, doufám, že šéf může mít k vašemu podniku a personálu kritické poznámky. Uvědomuju. A hlavně k tomu personálu.
Ale taky si uvědomuju, kolik lidí sleduje váš pořad. No a pokud dostaneme doporučení, tak nám začne úplně nový život. Ano, úplně nový život máme ve smlouvě taky ošetřený. To byste se divila, kolik lidí začne nový život tím, že na nás podá žalobu. No tak u mě se bát nemusíte. Dobře, takže k věci. Máme skoro žádný štáb, je tu jen šéf, kameraman a já jako režisér. Takže nepotřebujeme žádné zázemí. Šéf si udělá teďka exteriér, pak vstoupí těmito dveřmi, projde si salónek, zhodnotí ho a pak přijde tady k tomuto stolu. Tady si objedná pár jídel a bude je ochutnávat. No doufám, že mu bude chutnat. Děláte si zbytečné naděje. Ale to se vás netýká, to je věc scénáře. Chápu, v pořadu musí být pozitivní posun. No, nemusí, ale to je jedno. Tady v salonku vypadá, že je docela klid, tak bychom tu točili i zpovědi. On přijde i kněz. Zpovědi na kameru, paní Lišková. Pocity, dojmy, taková ta omáčka kolem. Chápu. No a kdy půjdete do kuchyně? No, asi hned po zhodnocení jídla. Kuchařům klidně řekněte, že jsme tady, chceme nějaký pěkný stres na kameru. Je to nutné? No, to je na vás. Dobře, tak já jdu pro šéfa. Nečekejte tu na nás, chceme autenticitu. A tu kytku dejte pryč, kamera potřebuje vidět do tváře. Báro, ke mně! No co je, nejsem pes. Co ta díra, to nemyslíte vážně? Já nevím, tak asi někomu chytnu ubrus od vajblu. Vám se to nikdy nestalo? Okamžitě, ale okamžitě vyměň. A za co? Všechny ubrusy jsou takové, to byste prvně musela koupit nějaké nové. Vyměnit a bez řečí. Já budu zatím u sebe v kanceláři, pak pro mě přijďte. Kdy pak? No tak to se snad včas dozví. Ježiš, to je zase den. Povídám ti, na tomhle si Zdeněk určitě pošmákne. Budeme pak u tady tomuhle stolu. Dobrý, světla bude dost? Dobře, tak pojedeme to odsejpám. Hele, co se tady děje? Moment. Kamera, akce. Motorek karambol. Kam jsem to zase vlez? Já jsem fakt musel být zlej, že mě pán Bůh takhle trestá. Co to tady je za šeludnosti? No oni snad vybílili brakáč. No fakt, tady je na tachometru 220. No to je fakt z nějaký havárky. Pozůstalí tu chodí na žrádlo a vzpomínají na mrtvého fotra. No hele, tady je na volantu dokonce i jeho vlas. No tak tohle to je fakt něco. No, tak ty okna umývali taky naposledy, když umřel Brežněv. Totální zatmění. Kráso, já myslím, že tácky patří pod pivo a ne pod stůl. A lodi jsem teda sice když se vařil, ale takhle to tam nelítalo ani při uragánu. No tak to bude zážitkové jídlo. Dobrý, stop. Začátek máme. Teďka dáme jídelák. Slečno? Jo. Můžete prosím šéfovi donést jídelní lístek? Jo. A vezměte to prosím z tamté strany. Vy to budete jako točit? Donesete šéfovi jídelák. Co je na tom? No právě, že nic. No tak výborně, jeden. Dobrý den, dáte si něco k jídlu?
Ale jo, bohužel musím. Něco k pití zatím? Nemáte třeba rum? Rum? Rum máme. No, já si tady totiž připadám jako na lodi. Tady hadra, ty vole, tady mám jako jíst. Tak jste si měl sednout jinam. To tady mám hrát. Škatulata, hejbejte se. Co když vedlejšímu stolu chybí třeba celá noha? Ten stůl byl podložený. Jo, táckama pod pivo. Tak proč jste je vydával? Dobrý, doneste mi malý pivo. Ty vole, tak proč jste je vyndával? Já jsem z ní měl strach, že mi ten stůl normálně nechá opravit. Kam jsem se to zase dostal? Obsluha jak ze Severní Koreje. Ježíšku na křížku, stůj při mně. Dobrý, stop. Slečno, Jo? můžete nám prosím zavolat paní Liškovou? Jo, ta tu ještě chyběla. Hele, prosím tě, než přijde šéfová, vemte mě ještě s jídelákem. Tohle to bude taky pecka. No to můžem. Tak jedem. Ty vole, to není jídelní lístek, ale oftalmologické vyšetření. Žluté písmo na červeném papíru. No, který debil tohleto vymyslel? Toho grafika by měli vláčet za Wartburgem po D1. No jasně. Nic tak nenavnadí chuťové buňky jako obrázek pomračky na první straně jídelníčky. To bude asi místo aperitivu, ty vole. No nic, podíváme se, co nám místní umělci nabídnou. Polévky. Vývar z motoru. V závorce hovězí. Krávo. Vývar z motoru mě se chce vlejtnout. Jenom to slyším. Noční erzeta. V závorce hrachová polévka. Krvavý flek. V závorce rajčatová polévka se sýrem a krutony. No já nevím jak ostatní, ale já už jsem teda po jídle. Dobrý den, Liško. Dobrý den, Zdeněk Pohoda jméno mé. Mohu si přisednout? Samozřejmě, tedy pokud se nepotopíme, že ano. Mělo by se to opravit, no. No, už tady byly jisté pokusy, ale podtácky patří pod pivo a ne pod stůl. No, jak se vám tady líbí u nás? No, musím říct, že tu máte hezkou výzdobu. To je autentické? Ano. Většina exponátů pochází z otcovy autodílny. Mysleli jsme, že to může vypadat vesele. Prosím vás, vašeho otce vemte někam bokem a zastřelte ho. Tohle to je hrůza. No, můj otec už je mrtvý. Jo, aha, sorry, tak to jsem nevěděl. V pořádku, byla to autonehoda. Tak to vám sedí k výzdobě, že? No, máme z té nehody tenhle volant. Rozbil si o něj hlavu. Prosím vás, stopněte to, tohle to nejde, to musíme jinak. Dobrý, stop, tohle střihneme. Nevadilo by vám to, vašeho otce bych do toho už raději netahal. Ale vůbec ne, hlavně, aby to vypadalo dobře. No, tak to už právě asi nevypadalo, že? Víte co, vezmeme to přímo od jídeláku. Můžeme to tak udělat? Určitě materiál tady stejně bude dost. Kamera může? Můžeme. Tak pokračujeme. Studené předkrmy. Ostré krabí tyčinky Volkswagen. To je pro boha co? No, to jsou krabí tyčinky, poskládané do tvaru dvojitého V a celý té čili omáčkou. Dvojité V jako Volkswagen. No tak to je geniální, že? No tak ty polévky už jsme viděli, tak jaké máte hotovky? Mozeček pod volantem. Vepřoknedlo zelo střevo. Kulák na kolejích, to je pro boha co? To je sekaná. Rajskou. Tady rajská asi jede, že? Máme vlastní recept. Speciality podniku. To začíná mít regulérní strach. Chirurgovo trápení. Extra dlouhé zamotané makarony s grilovanou zeleninou.
požár na 120. kilometru, flambovaný steak v pepřové omáčce, čerstvý hrob, zapečené brambory se 3 druhy masa. Když to není jídelní lístek, ale černá kronika. No můj otec To myslel... váš otec, až umřu. No a jak vidím ty jídla, tak to nebude dlouho trvat. Určitě přijdu do pekla a tam si vašeho otce najdu a zabiju ho. No nic, zavolejte mi tu vaši žábu, já si objednám a napíšu poslední vůli. Pán, můžete? Budeme objednávat. No to teda nemůžu. My tady točíme pořád. A já tady ještě pořád točím pivo. Co máte za problém? Hulváty neobsluhu, ale to není problém, to je zkušenost. Okamžitě se začněte chovat jako profesionál, nebo ještě dneska letíte. Jo, profesionál. V tomhle podniku. Co máte proti tomuto podniku? Opravdu to chcete slyšet? Ty vole, já miluju pracovní porady. No tak teď to řešit nebudeme, že? Jenom vás poprosím, přijďte udělat oběd. Problémy s personálem. Víte vy, kdo je to zaměstnanec? No placený nepřítel. No tak, tácek po pivo si snad umíte nachystat, ne? No ale jo, možnost sama, ty vole. Budeme si přát. No budu si přát hodně, aby se mi tady to pivo nerozlilo, že? Ten stůl byl vyrovnaný. No to já jsem byl taky, než jsem přišel do tohohle podniku. Co dělá zase? Co to bude? No tak mi doneste ten vývar z motoru, k tomu ty krabí tyčinky Volkswagen. Nevím, jestli máme ještě toho kraba. Máme. No a potom si dám tuláka na kolejích, k tomu chirurgovo trápení a pak čerstvý hrob. No a máme to i s příběhem, že? Ještě něco to bude? No ještě nějaký dezert bych si dal. Co třeba ten cukr v nádrži? To tam máme. Ano, to je polánkový dort, přelitý čokoládou a posypaný cukrem. Ještě něco si budete přát? Umřít a hlavně brzo. Co vám můžu splnit? Dobrý, stop. Já myslím, že začátek máme v kupě. To se bude líbit. Myslíte? Jasně, tohle to bude populární. No nevím. Tak. Teďka bychom se asi mohli jít připravit na rozhovor. Tak pojďte. Máme návštěvu. Hygiena nebo čojka? Televize. Televize? Ta tedy byla naposledy, když umřel Brežněv. Musel si umýt všechna okna. Radši se něčeho podržte. Lišková je pozvala, aby si tady natočili další díl Šéfa na víně. Oni to budou točit u nás? Nebudou, oni už točí. Teď jsem tam dělala obličky při objednávání jídla. To nemůže myslet vážně? Jsem si zval televizi. Tohle nedopadne dobře. Hele, jaký je ten šéf? V televizi vypadá, že je s ním sranda. Je to kokot. To bude ostuda. Neměl bych se jít upravit. Jo, vymáchej si obličej ve vajíčku a obal se o mouce. Jak si můžeš dělat srandu? Já se taky musím upravit, zase mám samý flek. No tak si na sebe ty plesové šaty, stejně už nebudeme potřebovat. Ty bys dostat do hrobu. Ale kráva ta Lišková, jsem si zval televizi. Teď na to dojedeme všichni. To máte pravdu, ti na vás nenechají nic suchou. Počkej, jak to na nás? Tebe se to netýká? Ne, ti budou hlavně po kuchaři. No, aby ses nedivila, děvenko. Hele, šéfe, nevyženete mě, že? Může to být do natáčení? On z toho má snad ještě radost. Jistě, že tu budeš. Bude to tu tak, jako vždycky. Žádný Potěmkinovy vesnice. No tak, to by už chyběl jenom řád zlaté vařečky. Taky by se mohli upravit, až to jak v polní kuchyni.
No, ona to tak trochu je, polní kuchyně. A už si ten náš televizní mistr objednal? Já chce bývat z motoru, krabí tyčky, tuláka, chirurga a hrob. A to všechno sežere. No on si dá od každého jenom kousek. A pak to těžce skritizuje. Skritizuje. No vždycky. Ještě u to dělá taky ksichty. Jsem to nikdy neviděl. Neviděl. Já na televizi nemám čas. Ty nemáš čas na nic, a pak tak dopadá. Budeme celému národu prosmích. Ale Marie, neštvi mě. Jestli chceš být na někoho naštvaná, běž za Liškovou. Já si to semka nezval. Patka do vás pohodí vlez. Jo, a ještě chce ten cukr v nádrži? Co to je? Já nevím, asi nějaký dezert. Volárkový dort s čokoládou. A to děláme. To je novinka. No tak to prosím tě udělej, Dušané, ty si vem ty krabí tyčky a já zatím udělám zbytek. No, akorát teda s tím tulákem asi bude trochu problém, protože dostane buď syrový kousek té sekané, nebo úplně spálený. Můžeš tak bude nějaký kus mezi. Nesmysl, je to trouba Liškový, dostane hezky dvoubarevný plátek. No ale v televizi budeme za idioty my. No tak budou tam s náma rozhovory, můžeme to všechno vysvětlit. Ježišmarja, rozhovory. No vidíš, rozhovory, pěkně tam všechno povykládáme. Chtěla mít show, má jí mít. Při nejhorším dostaneme padáka. Ježišmarja, padáka. Ježišmarja, Marie, já si to připadám jak v kostele. Dušané. Co se to tu vaří? Makarony. Viděl jsi někdy makarony? No nezjede nám nějak Hubbleův teleskop. Tohle jsou špagety. A není to jedno. Prakticky ano, ale člověk by si pomyslel, že když si objedná makarony, dostane makarony a ne špagety. Co vás v té škole učí, nevíš, jaký je rozdíl mezi makaronama a špagetama? No nevím, jaký. No, makarony jsou to kratší a tlustší. A především jsou dutý. A to v tomhle podniku nejsou jediný. Prostě já to Tebe jsem nemyslel. Hele, třeba to nepoznám. Televizní potvařky bylo. No šéf to pozná. Ten pozná i z které části Itálie pochází. No tak to se teda hodně zapotí, tyhle jsou z Hulína. Strč do trouby ty brambory, Dušané, máš na to ty tečky? Jo. Ukaž. Dušané, čím přemýšlíš, má to být Volkswagen, tohle je Renault. Co pak tobě na talíři tenhle ten tvar vůbec nevadí? Když já jsem zvyklý sučňáků. Přeskládám, za pár minut může podávat. Tak, pojďme na to. Paní Lišková, ano, ten. Zdeňku, ty hnedka tady vedle. Říkáme tomu motivační rozhovor. Takový ten úvod do vaší restaurace, jaké máte cíle, jaká je vaše motivace, co vás tady štve, co byste chtěla změnit. Aha, takže vlastně taková moje životní motivace a můj cíl. Přesně tak, život, cíl, bla, bla, bla. No a to asi bude hodně osobní. Ano, přesně. Osobní až intimní. No, musíte tam divákům prodat svoje srdce, jo? Protože oni by si jinak mysleli, že to s tím motorestem nemyslíte vážně. Ale já to s ním myslím vážně. No tak jim to tam položte. Víte, my do toho pořadu potřebujeme prodat velký příběh, konflikt, boj. My tam hlavně musíme prodat nějakou reklamu. No ale já nevím, jestli dokážu ten příběh, konflikt a boj. No, víte, že jo, podpoříme to nějakou náladovou hudbou, roztřesené ruce, rozsezené oči. Ženská, my vám tady z hovna upleteme takový bíč, jaký nemá ani Indiana Jones, ty vole. Čas jsou peníze, můžeme? Jedeme. Tak, jedem. Tak, paní Lišková, povídejte. Aha, tak kde vlastně začít, že? Tak motorist Karambol si vysíl můj otec. Koupil ho v 90. letech, padly na něho všechny jeho úspory, tatínek se potom zadlužil, maminka umřela. Prosím vás, stop.
tatínek se zadlužil, maminka umřela, to je všechno moc hezký, ale my tady točíme reality show, ne dokument někde z Ostravska. Zdeňku, hoď to prosím zpátky na koleje. Kdo vám sem chodí? Máte to zjištěný? No, tak většinou kamionáci, řidiči na cestách, manažeři, zájezdy, rodiny na dovolené. Jo, a co jim tu vaříte? No tak od každého něco, že jo? By si každý vybral. Pro kamionáky něco silnějšího na povzbuzení, no a pro ty manažery něco lehčího. Vole, to je jak z pohádky, jak pejsek s kočičkou uvařili pervitin. Kolik vám se jezdí lidí? No tak na to, že jsme poslední restaurace před hranicemi, tak by to mohlo být lepší. No a co si slibujete od nás? No, že nám to pomůžete nakopnout správným směrem. To byste teda potřebovali, že? Nakopat. Co kuchaři? No, vaří tu manželský pár. On je vyučený, ona ne. Myslím si, že by mohli mít navíc. No tak mi o těch umělcích něco povězte. Jak jim to klape? No, myslím, že se budou rozvádět. No výborně, aspoň něco. A co v kuchyni? Vaří blbě? No, velká spokojenost s nimi není, že? Občas se jim jako něco podaří, ale většinou je to bída. Já když ty jídla vidím, nejedla bych to. Vy byste to nejedla, ale lidem to normálně dáváte. Ty vole, tak to je podnik, že? A ti kuchaři pijou, hulí nebo berou nějaké drogy. To nevím, ale něco z toho určitě. Tak proč je nevyrazíte? No, protože za ně neslyšeli náhradu. A oni to moc dobře ví a využívají toho. Co vás nejvíc štve? Toho je do. No tak to snad mohlo počkat, ne? Krávo, tady to teda jede. Prosím vás, proč to měníte? Tady ten ubrus je celkem čistý. Aby vám nepropadl talířek. Ale v tomhletom ubrusu jsou taky díry. Jsou, ale menší. Prosím vás, nemůžeme sem dostat normální, kompletní, čistý ubrus. Nemůžete, nemáme, to by se tady nesmělo šetřit skoro na všem. Co mi k tomu řeknete? No, to jsou přesně ty problémy s personálem. Že šetříte na hospodě. Tak na rozdávání nemám, že? No tak ale to je začátek konce. Začne to ubrusama a skončí to u trouby. No tak mi teda poraďte, jak udělat, aby chodilo víc lidí. Jídlo je připravené, chcete to donést najednou? No tak mi to sem hrníte. Stop, zatím dobrý. Tak, teď vás, paní Lišková, poprosím, abyste se na chvíli vzdálila. My si to hodnocení natočíme bez vás a zavoláme si vás potom. Dobře, dobře. Tak, můžeme? Tak, jedem. Pozor, musíte to vyvažovat, aby se ten stůl nepřevrhnul, že? Nestarejte se. Tak, s boží pomocí pojďme na to. Krabí tyčinky Volkswagen. No, tak tohle to chystala na 1000% ženská, protože nikdo jiný si nemůže splést logo Volkswagenu s Mercedesem. A navíc, milí vocne, tady původně podle stop omáčky byl Renault. Ale tohle to teda fakt nemusím. Ty tyčinky měly po sezóně už měsíc zpátky. Humus. Samozřejmě. Nudle na sračku. To ani nemusím zkoušet. Je to nedochucený. Co to v tom všechno plave? Teď to je jak nějaká zatopená vesnice. Naražená zelenina. Fuj, to je humus. Ty vole, tam jsou hřiby ve vývaru. No tak tohleto dobrodružství teda nemusím. Prej, tulák na kolejích. Vypadá to jak slávista, který ho zmlátila partička Spartanů. Samozřejmě. Jedna půlka syrová a druhá kompletně spálená. Rajská ujde, ale taky žádná sláva. Knedlík samozřejmě ze sámošky.
Makarony. No tak tohle to jsou samozřejmě špagety, že? Moment. No a ještě k tomu z hulína. To je snad nějaký druh tropické nemoci kuchařů. Oni si tam napíšou bukatýny, lingvíny, tagliatelle, ale stejně vám vždycky donesou špagety z hulína. Za tohle by jim v Itálii místní postříleli celou rodinu. No ale ta Majda, mleté vepřové s kečupem, to není kuchař, to je masový vrah. Tomuhle by zase měli dávat sekačku na trávu. To jídlo je tam jako kde? Si připadám jak nějaký princ, který tady hledá šípkovou růženku. Tohle to mě fakt nebaví. No nic, dám si dezert a půjdu někoho zastřelit. Tomu říkám čepice. Zmrzlina z obchoďáku, šlehačka ze spreje. Prosím vás, slečno, zavolejte mi paní majitelku a ještě jedno malý pivo. Tak jak vám chutnalo? Podívejte se, já vám to oznámkuju jako ve škole. Chrabí tyčinky 5, polívka 5, ta sekaná byla tak na 4 minus, špagety 5, zapečené brambory 5, zmrzlina 5. No, takže sekaná vám chutnala. To, co tady předvedli vaši kuchaři, to je absolutní kuchařské dno. Chrabí tyčinky prošly. V polívce úplně nesmyslně plavou hřiby. Spálená, sekaná, kečup ve špagetách. Kečup! Zapečené brambory, zeleninová obloha. No to je horší než Černý mor ve středověku. To je hrozné. No tak to je slabé slovo. To si vám jako lidi nestěžujou na tohleto jídlo? No tak stěžujou, no, ale občas ho pochválí. Kamioňáci. Jenomže kamioňáci, to nejsou lidi, že? Ty by snědli i smažený telefonní seznam, kdyby k němu měli dostatek tatárky. Já vám říkala, že kuchaři nejsou moc šikovní. Tohle to už můžete odnést. Vy už to jako nebudete? Zdraví mám jenom jedno. Chcete to zavalit? Zavalte to do plastového pytle a zakopte to někde daleko od lidí. No ale tohle to si ještě vezmu. Tak, a jdeme se na ty umělce podívat. Točíme dál, dokud to máš kávu. Pozdrav, pán Bůh ve spolek. Dobrý den, vítáme vás tady. Dobrý den. Post do domu, půl do ruky. Pokud se nebudete zlobit, budu vám tykat, já jsem Zdeněk. Jo, já jsem Dušan. Kdo vařil tohle? Já už musím vařit. A co je s tím? Dost věcí, kamaráde. Tak za prvé jsem si objednal makarony a tohle to jsou, jak vidíš, špagety. To poznáš, jo? Tak to jsou špagety z hulína, to snad pozná každý. Takže snad to není takový problém, ne? Makarony došly, tak jsme je operativně nahradili špagetami. Jo, takže když nemáme špagety, tak když nemáme makarony, tak tam operativně dáme špagety. A když nemáme ty špagety, tak tam operativně vrazíme kaničky do kanat, že? No tak chybička se vloudila, no. No ale tak když v jídelním lístku máme makarony, tak by snad hosté mohli dostat makaron. Ty makarony, i když je to vaše ostuda, nejsou to nejhorší. Čím jste to pro boha přelili? No to je naše Majda na těstoviny. No tak mi prosím tě ukaž. Fuj, mleté vepřové s kečupem. Ještě je tam cibulka. No tak to jsem dal naposledy na koleji. Škoda, že zrovna nejel vlak. Lidi se nám tady potom můžou utlouct. Vás by měli tlouct. Kečup v kuchyni nemá absolutně co dělat. No tak já si ho vezmu do ložnice.
kdo přišel na to dát ty hřiby do vývaru? Já. To mě naučila nebožka babička, je to náš vzácný rodinný recept. Tak si to prosím vás trčte třeba do prdele. Hřiby ve vývaru nemají absolutně co dělat. A ta druhá polívka je kde? Tady. Proč máte každou polívku jinde? To abych si pořídil mapu a kompas ke kuchyni. Málo místa, málo sporáků. Místa je tu dost, jen byste si ho museli udělat. Hledá, že bych proboural ze do ulice. Stačilo by uklid. Ty hrakovce jsou jako taky hřiby. Žampiony. Ty vole, tady vaří bába Madi a loupežní bujon. Ty se tady jako směješ. Co to tam máš za pískoviště? To je strouhanka. Tohle to, že je strouhanka, ti v tom plavejka prvod Vánoc. No mě to tam nějak nedrží. Podej by ti to tam taky drželo, že? Když tam nemáš to vajíčko. No aha. A ta mouka je na co? Kriste. Toto vypouštíte k jídlu? A kde jinde se to má naučit? Když se teďka učí ve škole? Samý kraviny, pak to taky takhle dopadá, jak tady v téhle hospodě. Hele, my tu nejsme žádný internacionál, jo? Tak to jsem si všiml. Ježiš, to vlastně děláš jak slimáka umení. Stačí 5 zrnek, jo, podívej. Potom podélně rozříznout, takhle. Ale bacha na prsty, protože kdo se pořeže, tak je co? No tak je zavolá. No a co je to vůbec za maso, víš to? No, normální maso. No mně to nepřipadá úplně ve formě. No tak já si začnu běhat do parku. Tohleto maso bych se styděl dát na talířek. Tak hele, o co ti jde? Já tady točím pořad o zvěrstvech, který se dějou v hospodách, víš? No a tady na té vaší si teda pěkně pošmáknu. Kolik za to bereš? O tom se vám ani nezdálo. No to je mi úplně jasný, jinak bys takový svinstvo netočil. Jo, jenomže já to nedělám pro sebe, ale pro ty chudáky lidi, kterým takovýhle svinstvo vaříte. Jaký svinstvo? Teď to jídlo je za cenu a v těchto podmínkách, co si můžeme dovolit vůbec? No tak to si toho teda moc dovolit nemůžete. Vždyť vy tady vaříte jak v nějaký grotesce. Zařízení máte z muzea, no a ty suroviny, ty určitě taky. Čerstvé maso jste viděli naposledy, když v kuchyni proběhl pes. Jaký pes? Jaký pes? Jaká groteska? Co to tady gledáš ty televizní tajtrlíku? Naše jídlo je vyhlášené. Vyhlášené, leda tak na pohotovosti. Tady bych v době obědu měla stát sanitka jako při fotbale. Tohle je o zdraví. Držte mě, nebo tady půjde váš jeho život. Tohle je výborný, to dáme znova k razdrého pohledu. Jak znova, teď? Já jsem ho tady málem zabil. No to s tím tajtrlíkem, tak jedeme. Já vám tady nebudu dělat žádného tajtrlíka, vy televizní tajtrlíci, víte co? Strapňujte se tady beze mě odchází, nebo tady poteče krev, Máš to? Kolba všechno. Tak to je skvělý. Nám to vlastně dneska stačí, takže si uděláme ještě pár prostředků po baráku a zítra ráno začneme v kuchyni. Už zase? To musíme taky něco vařit, paninko. No, jestli by vám to nevadilo, začal bych si to chystat ještě dneska v noci. Jenom jestli Bedřich zítra přijde. Přijde, bude zvědavý, co mu tady udělám. Taky jste ho nemusel urážet. Musel, mám to ve smlouvě. To zase bude den, já ten střek nepřežiju. Já bych ještě spal. Jak to, že bylo odemčené? No tak půjčila jsem šéfovi klíče, aby si připravil kuchyň na dnešní vaření. Bedřich včera vůbec nepřišel domů, mám o něj strach. Tak on včera málem rozseká šéfa sekáčkem, ale vy o něj máte strach, jo? Máte mít strach o šéfa, to je investice. No tak třeba tady byli spolu v noci a vařili. Vyloučeno. Kamarádičkování s personálem je až v druhé půlce scénáře. Teď se vytváří dusno.
Ale s tím sekáčkem včera to bylo výborné. Já už se fakt těšil, že mohl zarazit do hlavy. Těšil. To byste viděli tu sledovanost. A navíc by si to zasloužil. Co budeme dneska dělat? No, šéf navaří nějakou tu šlichtu a vy budete obdivovat, jak je to dobré. Odpoledne pak přijde prozření, jak jste to tu doteď dělali blbě. Ale v kuchyni ještě tma. To je nesmysl, tady už se má vařit. Ježišmarja, Co se tady stalo? Toč to, slyšíš, toč to. není by někdo zavolat policii? Já jdu zavolat. To je šéfův rukopis. A tohle je jeho zástěra, to znám z televize. A tohle je Bedřichova zástěra. Najď na obličej ty detail, slzy jak hrachy. Co to děláte? Toto budete točit i v téhle chvíli? Máme to ve smlouvě. Můžete ještě jednou jako zvednout tu zástěru? To teda nemůžu. Tady se stalo nějaké neštěstí, ty hyeny. Možná ne, neštěstí. Vidíte ten nápis? Co to tak asi znamená? Byl jsem zavalen? Šéf nebyl horník, jsme v kuchyni, zkuste to znova. Aha. Byl jsem zavazen? Taky blbost, ale už se blížíte. Tam asi má být, byl jsem zavražděn. Zavražděn? Co je zajímavé, je tady i krvavá zástěra místního kuchaře. Co tím jako chcete říct? Vám to nepřijde divné? Počkat, vy jako myslíte, že náš šéf, vašeho šéfa jako to? No jen to řekněte. Pěkně na kameru. Zavalil? Ano, je možné, že ho zavraždil. Policie už je na cestě, volají svého nejlepšího muže. Co se tady stalo? No pan režisér si myslí, že šéf byl jako to. Jako co? No já to radši nechci říkat na kameru, abych nebyl podezřelý. Tak to naznačte. Jo. Tak teď jste dokonale mimo podezření. Jakože vražda v mém podniku? No jo, máte štěstí. To je ta nejlepší reklama. Dveře se vám sem netrhnou. Lidi budou ti říkat, že obědvali v té restauraci, kde zabili toho televizního šéfa. A budou vzpomínat na vraha, že ho znali a že by to do něj nikdy neřekli. Jakého vraha? Co to tady melete? Vždyť to bylo být všecko úplně jinak. Ano, a jak? No, já nevím. Jinak. No ale, všichni jsme včera moc dobře viděli, jak váš manžel chtěl rozsekat šéfa sekáčkem. Tak si tady na něho večer počkal a bylo to. Jo, a co vy? Vy jste ho jako nemohla zabít? Moc dobře jsem vás večer slyšela, jak jste se tady včera pohádali. My pohádali, no tak o tom bych musela vědět, že? Jo, pohádali. Bylo to slyšet až do kuchyně. No tak to už necháme na policii. Snad jeden si Haló, kde jste kdo? Tady v kuchyni. Tady jste. Já jsem myslel, že jste vedle, ale tam nikdo nebyl. Já jsem inspektor Kolomazník. Poslali mě sem, protože jsem byl nejblíž. Prosím vás, kde to jsem? No, toto je motorist Karambol. Motorist, výborně. Zrovna jsem dostal chuť na kávu a nějaký toast. Děláte toasty? Ano, normálně děláme toasty, ale dnes toasty teda neděláme. Ale to je škoda. Já jsem měl takovou chuť. A proč dnes neděláte toasty? No protože se tady stala vražda. Vražda? Ne. Vážně? Ukažte mi.
zajímavé. Víte, co si myslím? Vy už máte podezření? Ano, já si myslím, že mě sem poslali právě proto, že se tady stala vražda. Já totiž pracuju na vraždách. A jak dlouho, že už pracujete na vraždách? Počkejte, já vám to spočítám. Příští týden to budou přesně 2 týdny. Převeleli mě, když jsem měl jít do důchodu, abych jako neodcházel, máme podstav. No a taky moje žena mi říkala, nechoď ještě do toho důchodu, nebo budeš pořád doma sedět a já tě jednoho pěkného dne zabiju. Tak jsem se dal na ty vraždy. Kolik jste už vyřešil? Já? Ještě žádnou. Chraň Bůh. Já jsem ještě ani neviděl živou mrtvolu. To bude materiál! A vy tady máte mrtvolu? No, my tu mrtvolu taky nemáme. Ale to je taková škoda. Já už jsem se těšil. Jenže víte, teď mě tak napadá. Bývá takovým zvykem, že když policie vyšetřuje vraždu, no tak má mrtvolu. Tím se totiž začíná. Ohledáním mrtvoly. To je taková tradice. Mně můžete věřit, já jsem viděl spoustu kriminálek. No, my tady máme ten nápis. Ten nápis. Zajímavé. Všimli jste si tady toho nápisu? Je nedokončený. Víte, co by tam tak mohlo být? Nebo ne, počkejte. Já na to přijdu sám. Byl jsem No, když ono, takových slov je spoustu. Ono záleží, kdo ten nápis psal. Třeba v případě, že by to byl bývalý recidivista, tak by tam napsal byl jsem zavřený. A nebo takový feťák, ten by tam napsal byl jsem závislý. Tušíme, kdo mohl být autorem tohoto nápisu? No, my si myslíme, že šéf, televizní kuchař. Kuchař, no jistě, takže něco od jídla. Byl jsem zavináč. A nebo byl jsem závin. Co je to závin? Štrůdl. Ano, byl jsem štrůdl. Ale tam nám nesedí písmenka. Pane inspektore, my si myslíme, že tam má být byl jsem zavražděn. My toho šéfa totiž postrádáme. Zavražděn? No jistě, postrádáte šéfa, zavolali jste policii, přijel jsem já, všechno to do sebe hezky zapadá. A proč si myslíte, že byl zavražděn? No, my tady máme ještě tohle. Ukažte. Ale to by znamenalo, že ta červená barva je krev. Je vám něco? Já se omlouvám, ale já jsem v životě neviděl tolik krve. No, že jste se teda dal na vraždy. No, víte, ono se v rodinách taky hodně škrtí. Manžel utopí manželku ve vaně, nebo manželka otráví manžela jedem. To jsou pěkné mrtvoly, ne tahle řezničina. Já si budu potřebovat opláchnout obličej. Je tu někde WC? Je vzadu za kuchyní. Ano, děkuji. Ještě jedna otázečka. Ten televizní šéf, nebyl on tak náhodou trochu při těle? Ano, trošku nadváhu měl. Ten nápis, ten totiž mohl být byl jsem zavalitý. My si ale opravdu myslíme, že tam asi má být byl jsem zavražděn. Zavražděn, no jistě, ta krev. A teď už mě omluvte. Ještě jednu otázečku na vás budu mít. Jestli byl ten šéf zavražděn, tak jak mohl napsat ten vzkaz?
No, víte, oni zavraždění lidi většinou nepíšou žádné vzkazy. Protože kdyby zavraždění lidi psali vzkazy, moc by nám to pomohlo. Pane inspektore, my si myslíme, že ten nápis napsal z posledních sil, když umíral. Proto je ten nápis nedokončený. Aha, nápis je nedokončený. No jistě, umíral, psal, umřel, nedopsal. Je mi to jasné. Tak já už budu usednout. Ještě na jednu věc se vás zeptám. Jestli byl ten šéf zavražděn, tak kde je tělo? No tak to snad někam odstáhl a někde ukryl vrah, aby stížil vyšetřování. Stížil vyšetřování. Tak to se mu povedlo. No, škoda, že tady ta oběť, místo vypisování, že byl zavražděn, což je každému na první pohled jasné, radši nenapsal, kde to tělo je. No, kdyby tady napsal radši jsem zakopaný na zahradě, to by nám pomohlo, nemyslíte? Tak já se omluvím. Myslíte si, že je tak hloupý a jenom hloupého dělá, aby nás zachytal? Je to debil. Já debily poznám, dělám v komerční televizi. Ale o to líp. Mrtvá celebrita, kriminalista exot, to bude sledovanost. Vám o nic jiného nejde. A víte, co si myslím? Že jste ho klidně mohl zabít vy, abyste si zvýšil tu vaši sledovanost. A víte, že to není špatný nápad? To zkusím navrhnout vedení, to bude formát. Víte, jednu věc pořád nemůžu pochopit. Každý člověk má dvě nohy. To vím i já. Takže, když vezmeme počet nohou a vydělíme ho dvěma, dostaneme počet lidí. Je to tak? No jsme asi ještě nebrali. Ale tady mi jedny nohy přebývají. První, druhé, třetí, čtvrté, páté. No ale tak 15 tady je, tak to sedí, ne? Nechcete třeba nějaký prášek? No ano, to sedí, ale co ty nohy vzadu na WC? Ježišmarja, jaké nohy? No, je tam vzadu taková kabinka a spodní čouhají nohy. I s kusem těla nad nimi. Jak se to tam jmenuje? Já si to pletu. Hlava. Kousek níž. Jíždě? Ano, jsou tam i jedny hýždě a to mi právě přišlo podezřelé. Nám žádné nohy ani hýždě nechybí. A nepodíval jste se náhodou, čí by ty nohy mohly být? No to ne, říkal jsem si, co kdyby to byl ten vrah, jak jste říkali. No a vy nejste ozbrojen? To je správná otázka. Já jsem kdysi mýval zbraň, ale sebrali mi ji po té nehodě. Jaké nehodě? Ale taková blbost. Omylem jsem v kanceláři střelil kolegu do hlavy. Do hlavy? Teda do hýždě, já si to pletu. No tak mi tu zbraň zabavili a prý mi ji vrátí až na konci policejní služby. A vy tady nemáte zbraň? Já to na vás policajtům neřeknu. No, my tam je akorát tady ten sekáček, ale třeba to může být důkaz. Ale nějaký důkaz, to máte jedno. Dejte to sem. No potěš pán Bůh. Co jsem za střel vyváděl? Moje hlava. To je Bedřich! Bedřichu, proboha, jak to vypadáš? Co máš na sobě? Já vůbec nevím, já mám něco na sobě. Kdo to je? To je náš kuchař. Myslíte ten zavražděný? Ale ne, tady ten je od nás. Ten zavražděný je televizní kuchař. Televizní kuchař. Už jsem si vzpomněl. Já jsem se vrátil, abych si to s ním konečně vyřídil. No ale pak se to nějak zvrtlo.
Ano. A jak se to zvrtlo? A vy jste kdo? Další televizní tajtrlík? To je detektiv od kriminální policie. No to je mi jasný, že není od módní policie, ten balon nějak dávno vyšel z módy. Co tady dělá? Inspektor Kolomasník. Vyšetřuju tady vraždu. Jakou vraždu? To se člověk ani nemůže ožrat, abyste někoho nezabili. No, to byste nám mohl říct vy. No to bych teda nemohl. Mě je zle. Můžu se jít převlíct? Ale jistě, běžte. Já zatím začnu s výslechy. Je tady někde místo, kde je klid? Vedle v salonku. Dobře, takže to uděláme takhle. Nejdřív vyslechnu místní personál a potom pana Bedřicha. A vy jste kdo? Já jsem kameraman. Uslyšte, to zase budu večer ve zprávách. Moje manželka to nemá ráda. Vždycky říká, že tam vypadám jak idiot. Ale ne, to souvisí s tím televizním kuchařem. My jsme tady natáčeli takový pořad. Náš kuchař chodí po restauracích a odhaluje, jak špatně se tam vaří. Neznáte to? Já ne. Víte, moje manželka si myslí, že bych se neměl dívat na televizi. Že jsem potom rozrušený. No, tak mě místo toho posadí k oknu a já se dívám ven z okna. Ale řeknu vám, i u okna mě to dokáže rozrušit. Pane inspektore, mě napadlo, že bychom to vaše skvělé vyšetřování zdokumentovali. Až odhalíte vraha, bude to mít jistě velkou publicitu. Lidé budou chtít vědět, jak jste na to přišel. A my to budeme mít natočené. Budete slavný. No, víte, že to není špatný nápad? Jmenovalo by se to Smrt v kuchyni. A mě bude hrát Hrušínský. Ten už umřel. Ale to je mi zvláštní shoda náhod. Už jste to někam hlásili? To se stalo jinde. To už třeba rozumá. My tady nebudeme točit film, to bude jako dokument o vyšetřování. Aha. A kdo bude hrát vraha? No, to nevíme, na to musíte přijít vy. Tak můžeme to točit? Ale jistě, všechno to točte. A co kdyby hrál vraha pes? No takový těch na 4 nohách, jak běhá po blatě a v noci svítí. Jako bychom tu nebyli, pokračujte ve vyšetřování. Prosím, jdeme do salonku. Takže nejprve si s dovolením vyjasníme, kdo je kdo. Vy tady děláte co? Já jsem kuchařka, vařím tady s manželem. Já vím, je mi to líto, upřímnou soustrast. Ale ne, můj manžel žije, to je ten v těch trenírkách. Aha, takže váš manžel žije v trenírkách. Zavražděný byl ten druhý kuchař, už tomu rozumím. Takže to byl váš manžel? Ale ne, já jsem ředitelka Motorestu. Toho kuchaře jsem znala jenom z televize. Z televize, no jistě, televizní pořad se tady natáčel. Už to do sebe pěkně zapadá. No jak komu, že? A vy budete jeho syn. Já ne, já jsem tady na praxi s učňáku. Pane inspektore, toho kuchaře tady nikdo nezná. Vyšetřujeme jeho vraždu. Já vím, je mi to líto, upřímnou soustrast. Ne, váš manžel žije v trenírkách. Zavražděný byl druhý kuchař, už to chápu. Předpokládám, že ta vražda se stala v noci, takže kdo z vás ho viděl naposled? No, asi já.
Seděl tady v salonku u vedlejšího stolu. Já se zrovna odcházela, požádal mě, abych si přisedla. A co bylo dál? Paní Marie, prosím, sedněte si. S vámi si už nemám co říct. Já se vám chci omluvit. Urazil jsem vás i vašeho manžela. To je bohužel moje role v tomhletom pořadu. Ale já si vážím vaší práce. Děláte ji naprosto perfektně. Váš manžel nemá žádný důvod mě zabíjet. No já nevím. Prosím vás za odpuštění. Hluboce se za své chování stydím. Tak nás chvíle zase zítra. Moment. Vy jste šel okolo? Jo, šel. A můžete nám to dosvědčit? Já? Ne. Klečel v tu chvíli šéf a omlouval se. No to teda neklečel. Ale jestli se omlouval, tak u toho dost křičel. Váš podnik by měli zavřít. Okamžitě zavřít. To je na kriminál, jak tady vaříte. Ale zítra Víc jsem neslyšel. Co vy na to? No dobře, tak byl trochu hlasitější a skutečně neklečel, ale opravdu se chtěl omluvit. Já se vám chci omluvit. Choval jsem se jako naprostý idiot. Jste oba dva úžasní a já vás miluji. Vaše sekaná byla famózní. Domluvil jsem s vaší šéfovou, že dostanete přidáno. Absurdní, o ničem takovém jsme se nebavili. Abych řekl pravdu, ani mě to moc nesedí. Televizní šéf, známý drsňák a bude se vám omlouvat? To si nemyslím. No dobře, tak já vám řeknu, jak to bylo. Mladá paní, na moment. S vámi si už nemám co říct. Ale já vám musím něco říct. Jak to tady vedete do prdele? Jako, mně by to mohlo být jedno, jo? Já si tady odkroutím 3 dny, aby ten vůl z televize měl svou show. Ale tak to skutečně řekl, že ano. Jo, to jsem řekl. Šupáně. Takže já sice odjedu, no ale vy tady zůstanete. No a s tím, jak to tady vedete, tak to teda moc daleko nedotáhnete. Přemýšlejte o tom. To vám říkám jako kuchař. Tak si to zkuste, vařit tady v takovém vybavení. Tak kráva Lišková nepustí ani chlup. Jo, to jsem řekla. Ale kuchyň vedete vy a vy si musíte říct, co potřebujete. Váš podnik by měli zavřít. Okamžitě zavřít. To je na kriminále, jak tady vaříte. Ale zítra uvidíte, co se tady všechno dá dělat. Tak na své. Bedřich měl pravdu, jste jen televizní tajtelník. Už vás nebudu poslouchat. No a pak jsem taky odešla. Dobře, dobře, to by odpovídalo. A nezdál se vám šéf nějaký rozčilený, rozrušený? Ne, on je rozčlený a rozrušený pořád. Děkuji vám. Paní Lišková, vy jste se šéfem tedy o zvýšení platu nebavila. Co jste spolu řešili? No, setkali jsme se hned po natáčení. Musím vám říct, že s vaším podnikem jsem nadmíru spokojen. Ti dva v kuchyni sice vaří jako Spejpl a Hurvínek, ale jinak je to tu na úrovni, to prostředí, výzdoba, ty krásné ubrusy. Líbí se mi to tu, neměl bych vám to říkat, ale v tomhle pořadu ode mě dostanete jisté doporučení. Co pak se stalo, Barunko? Ale nic, paní vedoucí, jenom mi spadla lžička, ale nebojte, už jsem ji zvedla. Jste velmi laskavá, aby taky, pane šéfe, moc krát vám děkuji. No, tak to bylo. Prostě jsme se domluvili na další spolupráci. No tak takhle, přesně to včera fakt nebylo. Co tady děláte? Já tady pracuju. Bohužel, začíná mi směna. No, tak běžte pracovat. Moment, vy jste tady včera večer taky byla? Jo. A můžete nám popsat, jak ten rozhovor probíhal? No já teda nevím, co se tady děje, ale klidně vám to řeknu. Musím vám říct, že větší tragédii jsem za celé natáčení jak živ neviděl. No podívejte se na to prostředí. Teď to není motorest, to je kravín.
Tady chybí jenom žlabí pro kamionáky. A dostanu vaše doporučení? Vy jste se zbláznila. No a tak si to zkuste vést takový podnik. Jo, já mám 12 restaurací, mně nemusíte nic říkat. Co tam děláte, nemehlo? Spadla mi lžička, bože, aby vám nepraskla cévka. Nebuďte dozá, nebo vás vyrazím a vás taky vyrazím. To je ovšem poněkud odlišná verze, nemyslíte? No slečně váže nemůžete moc věřit. Je drzá, krade lžičky. Jo, hliníkové, za 6 korun. Tak řekne mi konečně někdo, co se tady děje. Někdo tady zavraždil televizního šéfa. No tak to je fakt tragédie. Budeme dneska vařit? Moment, vás to nepřekvapuje? Ani ne. Mě vlastně překvapuje, že ho někdo nezabil už dávno. Mám prostírat? Ještě na moment. Zatím jsem nevyslechnul tady pana učně. Vy jste s ním včera večer mluvil? Já ne. Vlastně jo. Prošel jsem kolem něj, ale mě oslovil. Mladý pane, můžete na moment? Já jdu jenom se smetí. Vás je tady škoda. Jste obrovský talent. No tak krásně obalené řízky jsem jak ti živ neviděl. Nechtěl byste k filmu? Mám tam plno známých. No režiséři se o vás jenom poperou. No když mě asi nepustí naše. Musíte odjet se mnou. Ještě dnes večer volám Hoblíkovi, ať si žene štáb. A zítra točíme. Žádného Hoblíka neznám. On asi myslel svěráka. Dušane, řekněte své ano a dejte mi svůj talent. Ano! Splnil se mi sen! To je ovšem zajímavá verze. Mladíku, jste ochoten toto svědectví potvrdit u soudu? Ježiš, to ne, on si mě vůbec nevšímá. Myslel jsem si to. No, prozatím mi to bude stačit. Já si teď skočím ven do auta, zavolat výjezdovku, takže vy tady zatím počkejte, s ničím nehýbejte a na nic nesahejte. Ještě jednu otázečku bych se vás rád zeptal. Váš manžel včera s tím kuchařem nemluvil? Ne, jen dopoledne. Pak se pohádali, on odešel a od té doby ho nikdo neviděl. Já vím, je mi to líto, upřímnou soustrast. Ještě jeden dotaz na vás mám. Maria, on to dělá zas. Pane režisére, vy jste se šéfem vycházel jak? Říkal o vás, že jste vůl z televize. Jak to včera bylo? Nepohádali jste se? Ne, zase to rozsvíťte, já vám nemám co říct. Se šéfem jsme měli naprosto profesionální vztah. On byl divácká hvězda, vydělával nám balík. On potřeboval nás a my zase jeho. To je celý. Ano, je mi to jasné. Tak já už budu muset. Ještě jednu věc jsem se vás chtěl zeptat. Nevíte náhodou někdo, kde mám klíčky od auta? Zkoušel jste kapsy od kabátu? Jistě, to jsem celý já. Tak já už běžím. Marie, neviděla jsi někde moji zástěru? Našel jsem jenom tuhle. Petřiku, ty si fakt nic nepamatuješ. No nepamatuju. Když mě znáš, když se napiju, tak mám okno. To, kde
kde zabili? Tady zabili toho šéfa, to nevidíš? No, nevidím. A tohle ti nic neříká. No říká, ale vůbec se nedivím, já jsem ho včera taky málem zabil. Budeme vařit? Že jo, pojďme vařit. Nebudeme vařit, tady se budeme vyšetřovat a tebe budou vyslýchat. Tak tě budu vyslýchat. Já nemám co tajit. Já nikoho nezabil. Ne? A co je tohle? Počkej, to je moje zástěra. No tak kde jsi tady vzala? Včera jsi přece odešel v ní? To máš pravdu, ale já bych přece neublížil ani mouše. No policie si to myslet nebude. Hele, já mám svědomí čisté, já jsem nikoho nezabil. Nebo jo? No oni to z tebe už dostanou. Ten pan inspektor je velice divný. Je to debil. Ty poslyš, Marie, když jsi říkala, že se tady dneska nevaří, co to tady kuchtíte? My nic. To už tady bylo? A co je tohle? Já jsem ti říkal, že ten mobil jednou uvaříš. A to není můj. To je šéfův mobil. Šéfův mobil. Ty poslyš, Marie, jak tady zabili toho šéfa? Našlo se jeho tělo? No, právě že nenašlo. Ty myslíš? No, ano, já myslím, protože nikdo jiný tady nemyslí. Uvažuji logicky. Tady se nám vaří spousta masa. A spousta masa nám chybí. No tak, co by to mohlo být za maso? Ježiši Maria. Je, hele, mozeček. Ten jsem na zabíjačce vždycky miloval. Kaž, prosím tě. Ten je nějaký malej. Když to by se dělo. Co budeme dělat? No co? Jelítka, prej, tu tlačenku, někde tady musí být pajšl. Bedřichu. Ale co bychom dělali? Počkáme, až přijde zásahovka a oni to vyřešijou. Mezi tím vypněte sporáky a běžte zkontrolovat zásoby, jestli tam náhodou není další televizní kuchař. Takže jelita nebudou. Ty jsi jelito. Vy jste pán Bedřich, vy jste ten živý kuchař. No, živý, to se tak úplně říct nedá. A mám střep. Víte, já bych potřeboval vědět, co se tady včera v noci stalo. No tak to jsme dva. Já bych vám pravdu řekl, včera jsem se s tou kulinářskou věcnou nepohodl a tak jsem to tady zabalil a šel se trošku střískat. Tady na kopec k čoupkům. Může vám to někdo dosvědčit? Co? Úplně všichni. A kdo jsou to ti všichni? No, to už nevím, ale zpívali jsme tam až do rána. Myslím, v jednu zavírají, tak mě pak asi vyrazili. Dobře, a teď se soustřeďte. Nemohlo se náhodou stát, že byste se potom vrátil sem do Motorestu, protože, a to je fakt, jsem vás ráno našel, jak se válíte vzadu na WC. No, válíte, dost silné slovo. Normálně jsem podřimoval. Ale máte pravdu. Něco se mi vybavuje. Už vím, já jsem se semka vrátil, abych si to s tím televizním tajterlíkem vyřídil. No ale pak se to nějak zvrtlo. A jak se to potom zvrtlo? Co tady děláš? Takový idiot. Idiot. To je moje kuchyň. Idiot. Marně si pamatuju, že se mi vysmíval. Kýš, kýš, hamba. Vařil a úplně po té kuchyni lítal. Létající létá tam a zpět. Bylo mi blbě, začala se mi motat hlava. Myslím, že jsem ho v jednu dobu držel pod krkem. Ty jeden podělanej, navoněnej tohle sto. Vypadni, nebo tě zabiju. Pak jsme se začali rvát. Byla to strašná rvačka, ale dal jsem mu co proto. Jak to dopadlo? No, mně se chtělo na záchod a šéf pak normálně vařil.
tak se tady trochu porozhlédneme. Nevzpomínáte si, co ten druhý kuchař vařil? No tak to už vám vážně neřeknu. Ale myslím, že se pohyboval někde v těchto místech. To je příprava zeleniny, tady se krájí petržel, mrkev, brambory a tak podobně. A toto je, prosím vás, co? To je list na česnek. List na česnek? Jak to funguje? Takhle to otevřete, semka dáte stroužek česneku, zalomíte, zmáčknete, no a odsud se spod vám vyleze ten lisovaný česnek. Takže tady se to otevře, tady se to vloží, tady se to zalomí. Teda řeknu vám, to je vynález, na co lidi dneska ještě nepřijdou. To je ta nejzajímavější věc, co jsem za svou policejní kariéru viděl. No tak to jste ještě neviděl kráječ na vajíčka, to byste si pošmál. A řekněte mi, tady na to jídlo kolem je potřeba hodně česneku? No tak je to zabíjačkové menu, že? Tady je potřeba opravdu hodně česneku. No a co je ještě potřeba k takovému menu? No tak maso, především maso, čerstvé maso. Pořádná zabíjačka se nedá dělat z kupovaných surovin. Čerstvé maso říkáte, to je zajímavé. Vy už něco tušíte? Ale kde pak? Já nemám ani páru. Já už jsem zapomněl, co jsem se ptal teď před váma. No, nejlepší asi bude, když se všichni sejdeme a ono to nějak dopadne. On se ten vrah vždycky nakonec stejně sám přizná. Jo, to vás učili kde? No, v televizi, milý pane, v seriálech. Všichni do salonku. Tak, myslím, že můžeme začít. Dámy a pánové, asi víte, proč jsem vás sem pozval. V tomto podniku se stala vražda a já musím odhalit pachatele. Takže ještě než začneme, tak předestírám, že mezi vámi nemám žádného podezřelého, žádného favorita. Mohl to udělat kdokoliv z vás. Na začátek se zeptám, je mezi vámi někdo, kdo se chce přiznat dobrovolně? Opravdu ne? Bedřichu, přiznání je polehčující okolnost. Hloupost. Já znal jednoho, ten se přiznal a dostal 3 roky navíc. Tomu nevěřím. On to byl původně taky svědek. Takže, abych to shrnul, nemám mezi vámi žádného favorita. Každý z vás měl nějaký důvod ho zabít. Takže ještě než začneme, tak se pojďme zamyslet na tou největší záhadou. Kam se podělo tělo? Teď jste mi něco připomněl. Hned se zpátky. Nechystáte se náhodou utéct? Utéct? To zrovna. Teď něco začalo bavit. No, to je škoda, protože víte, když se někdo snaží utéct, tak většinou je to ten vrah. Takže, jak říkám, kam se podělo tělo? Velká záhada. No, kdyby jsme to tělo měli, tak bychom ho odvezli na pitevnu a tam už by si s ním věděli rady. Hezky všechno rozřezat na nudličky, mozek zvlášť, tkáně zvlášť, všechno hezky zvážit, zaevidovat a uložit do formaldehydu na pozdější použití jako důkaz. My to tělo prostě potřebujeme. Tak, tady jsem vám tady jsem vám to donesl. Jitrničky zvlášť, ovárek zvlášť, dělítka zvlášť. Bůček jsem naložil do solného láku na později, abychom měli co udit. Tak dobrou chuť. To je výborné. Jak se to jmenuje? To jsou škvarky. Co jste tady řešili? Kam se podělo tělo? Velká záhada. Dejte si kousek tlačenky, ta se opravdu povedla. No,
No víte, ona ta otázka těla je důležitá taky z toho pohledu, že někam ukrýt tolik masa není žádná sranda. Berte si všichni, je tam toho dost. Tam je něco dietního. Mozeček, ten byl dietní, ale ten už snědl Dušan. Všichni víme, že pan Bedřich by to zvládl. Ale co vy, paní Marie? Jak dlouho tady pracujete? No, nevím, asi 15 let. A řekl vám někdo za tu dobu, že byste měla jít do kriminálu za to, jak vaříte? To nikdy. To ti řekl? Jo, byl hnusný. To je parchant, nejraději bych ho zabil. To je přiznání. Ale ne, to je můj sen. To vás muselo naštvat, ne? Nechtěla jste mu v té chvíli nějak ublížit? V té chvíli jsem chtěla urvat nohu od stolu a udělat mu z hlavy lečo. A udělala jste to? Ne. Opravdu ne. Víte, je to lákavá představa. Ne. Dejte si ještě. To je opravdu výborné. Má to takovou delikatesní chuť. Já si připadám, jak kdybych pojídal něco z televizního pořadu o vaření. No, nebudete daleko od pravdy. Slečno Báro, jak jste to s tím šéfem měla vy? Byl hnusný i na vás? Ten byl hnusný na každého, ale já jsem zvyklá. Na servírku jsou všichni hnusní. A nechtěla jste ho zabít? Tak jako chtěla, ale servírka chce zabít každého hosta. Dušane, vás šéf nakonec nevzal do televize. To vás muselo mrzet, ne? No ježiš, a jak? A co byste dělal, kdyby vás tam vzal? Já bych ho je láskou sežral. A co jste dělal, když vás tam nevzal? To vás muselo naštvat, ne? No. Nechtěl jste mu ublížit? Ne, to bylo zlatíčko. Pěkné zlatíčko. Nebudeme si nic nalhávat, ale pane Bedřichu, pořád jste nejvíc podezřelý vy. Měl jste nejsilnější motiv, nemáte alibi a nevíte, co jste v době vraždy dělal. Tentokrát už vám to neprojde. Jak tentokrát? Teď já ještě nikoho nezabil. Pro jistotu nechám prověřit všechny vraždy televizních kuchařů v minulosti. Sériového vraha vždycky chytnou až u té poslední vraždy. Je to blázen, řekněte mu to někdo. Proč zrovna já? Ano, proč Bedřich? Lišková jste taky měla důvod. To je ovšem pravda. Paní Lišková, vy jste si uvědomila, že nejenže nedostanete doporučení, ale ještě budete všem prosmích. No, to si děláte ale ze mě srandu, ne? Jako chvilku jsem ho chtěla trochu zabít, ale pak jsem si uvědomila, že i špatná reklama je reklama. No není to tak, pane Bergmane? Ano, lepší špatná reklama než dobrý kuchař. Vy si opravdu myslíte, že jsem v sobě celý den dusila vztek a potom si tady na něj večer počkala a rozsekala ho sekáčkem? Proč ne? Zní to logicky. Protože nejsem vrah. Toho mohl zabít kdokoliv. Třeba tady ten kameraman. Mohl jste ho zabít? Já? Ne, proč? No, třeba proto, že vám pořád lezl do záběru. Mi tam les má, já ho točím. Děláte to už dlouho? 38. sezónu. A nechtěl jste si někdy vyzkoušet něco jiného? Třeba točit gaunery a jejich zločiny? Jo, občas děláme reportáže z parlamentu. No, opravdické rozsekané mrtvoly to ale nejsou. I vás musím zařadit mezi podezřelé. Máme tady tedy dvě záhady. Kdo zabil televizního kuchaře a kam se podělo tělo? Pane Bergmane, Ano? kolik tam zhruba vážil ten šéf? No, jak jsem říkal, měl nadváhu. Do minulého dílu jsme mu zháněli nový pracovní úbor. Přes 100 kilo měl určitě. Takže tady máme skoro metrák masa. Co s ním? Zakopat nepůjde, protože v okolí je to samý asfalt a beton. Navíc tohle je motorest u dálnice. Tady je provoz i v noci.
Já si myslím, že to tělo je ještě pořád někde tady. Pane inspektore, my jsme motorist prohledali a tady žádné tělo není. Ano, předpokládám, že jste hledali tělo v celku. Uvažuji správně. Hledali jsme mrtvou. Všiml jsem si, že v kuchyni máte sekerku a špalík. Na co to používáte? Na sekání masa. A nenašel bych náhodou okolo stopy krve a úlomky kostí? No, co já vím, asi našel. Až tam budu porcovat trabanta, tak tam najdete stopy oleje a úlomky bakelitu, to dá rovnou. Vzadu za kuchyní máte mrazák. Myslím, že bychom se tam měli jít podívat a zažijeme velké odhalení. To máte pravdu, je úplně vymetený. Maso dovezou až za půl hodiny. Ale s tím jsem nepočítal. Kam dáváte maso z mrazáku? Hostům. A kam dáváte zbytky masa? Hostům. A kam dáváte staré prošlé maso? No, hostům. Pane inspektore, řídíme se heslem vše pro zákazníka. To se vás, tady žádný prošlý maso nemáme. Všechno, co vytáhneme z mrazáku, rozporcujeme, uvaříme a podáváme hostům. Rozporcujete, uvaříte a podáváte hostům. Pane Bedřichu, odkud je toto maso? No, popravdě, tohleto maso je mě trošku záhadou. Prostě se tu ráno objevilo. Ale je čerstvé, chutnáváme. Děkuju, já už asi nebudu. Ani panu režisérovi nejede. Škoda, že tu není kuchař. Ten by si určitě pochutnal, byl to libový kuchař. Že by ten kuchař tak moc ležel v žaludku. Pane Bedřichu, teď se soustřeďte. Jste soustředěný? Já jsem soustředěný jak neurochirurg. Já bych mohl operovat mozek. Nemohlo by se stát, že to záhadné maso, no že je to tělo toho zmizelého kuchaře? Počkejte, to přece není možný. No tak co myslíte? No víte, když to je těžké, já jsem lidské maso ještě nejedl. My ho tady ještě tak často totiž neděláme. Ale pokud by to byla pravda, neznamená to, že jsme právě snědli hlavní důkaz, není to trestné. No, polehčující okolnost to asi nebude. Pane kameramane, skočte mi prosím pro ty dva. Čeká nás velké finále. Děkuji vám, že jste se vrátili. Vím, není to pro vás jednoduché. Věřte mi, ani mě není zrovna nejlépe. Co pak? Že by něco od žaludku? Na to je nejlepší vývar. Zrovna mám jeden silný v kuchyni. Ty kanibale! Já tě normálně zabiju! Jak teď budu před lidma vypadat? Tak dost. Toto by se dalo považovat o pokus o vraždu. Jaký pokus? Já ho regulárně zabiju! Paní Lišková, prosím vás, posaďte se. Posaďte se a dejte si něco na zub, to vás uklidní. Já nevím, inspektora, mně se ještě nic nedokázalo a už se ze mě dělá vrah. Já jsem toho televizního tajtrlíka fakt nezabil. Ale ten tajtrlík aspoň uměl vařit, neměl konkurenci. To nepopírám. Na kmíně a s česnekem neměl konkurenci. Výborný kuchař. Ty dobytku, to byla slepice, co nám snášela zlatá vejce. A vy jste ji sežral! Já? Vy jste se s ním spal. Já dělám se Tak dost, takhle bychom se nikam nedostali. Slečno Báro, prosím vás, odneste ty táci. Tak proč tady šaškujeme? Mě to tu nebaví. Chcete to zabalit? To je správná otázka, proč tady šaškujeme. Já vám totiž řeknu, co přesně se tady stalo. Znáte detektivku Vražda v Orient Expressu? No tam je taky takový jeden chlápek, co ho nikdo neměl rád a jednou ráno ho našli mrtvého.
vyšetřoval to jeden můj kolega. A víte, na co přišel? Že ho zabili všichni, společně. A vy si jako myslíte, že jsme ho zabili my všichni společně? Proč ne? Každý z vás měl nějaký důvod. No já ne, já ho žeru. Vyplni to! To je absurdní, já taky neměl důvod, naopak. Jak to? Vražda v přímém přenosu, to by vám zvedlo sledovanost. A navíc si to už od začátku natáčíte. Já taky neměl důvod. Natáčíte úplně všechno? Ano, prosím. Takže máte natočenou i tu vraždu? Ne, tu nemám. Jak to? Dostal jste zákaz, nebo jste to prostě nestihl? Já u toho nebyl. Takže oni vás poslali za dveře. Já jsem strávil celý večer s panem Bergmanem na pokoji. Vy jste byli celou noc spolu na pokoji na hotelu? Ano, celíčkou noc. I spokojskou. S pokojskou? A to náhodou natočené nemáte. Ale to bych potom potřeboval vidět. To já bych taky potřeboval. Pane inspektore, ale to semka vůbec nepatří. Vy jste nám slíbil velké odhalení a zatím se tu mimráte ve zbytečnostech. My chceme vědět, kdo to udělal, protože vaše teorie, že jsme ho všichni zabili společně, definitivně padá. Možná jste ho nezabili všichni společně. Možná ho zabila jenom určitá skupina osob. Skupina osob, kterou vedl jeden jediný člověk. A myslím, že tím člověkem je tady paní Marie. To není pravda. Ale inspektore, do mě si nejte jak chcete, ale manželku z toho vynechte. Měla důvod? Měla. Má alibi? Nemá. Je mi to líto. Ale já jsem to vážně nebyla, Bedřichu. Marie, sedni si, já to vyřídím. Inspektore, stále zapomínáte, že pořád nemáme tělo. Vždyť ten televizní kuchař ani nemusí být mrtvý. Ten nápis, ta krev, ty výborné zabíjačkové pochoutky, to nemůže být náhoda. Ale může. Takže vy mi jako chcete říct, že se tady najednou otevřou dveře a v nich se objeví ten kuchař. Já vám nechci brát iluze, ale ten kuchař už je dávno mrtvý. Nikdo z nás už ho nikdy neuvidí. Já vím, je to příliš kruté to slyšet. Na druhou stranu, jak jsem zaznamenal, nikdo jste ho neměli příliš v lásce. On je tady. Ano, svým způsobem tady bude s námi pořád. Někteří si ho dokonce ponesou v sobě. Teď vám ale dávám opravdu poslední možnost se přiznat. Kdo z vás to byl? Tak se přiznejte, ať můžeme jít konečně makat. Děkuji vám, pane, je to s nimi těžké. Já vím, jsou to dobytci. Čemu se mají jako přiznat? Já jsem inspektor Kolomazník z kriminálky. Vyšetřuju tady závažný zločin. Péďo, já jsem ti říkal, že ti ta včerejší sekaná jenom tak neprojde. A vy jste kdo? Já jsem šéf. Co je? Vypadáte, jako byste viděli ducha. To je on? Ano. Tak co je? Ten vařit, ne? Co to tady máte za dobroty? Vepřová zabíjačka. Můj recept to poznám. Ale já tady vyšetřuji vraždu. Tedy lépe řečeno vaši vraždu. Jo, a já mám být jako zabitej, jo? Ty krávo, to jsem zase přišel o to nejlepší. Ty vole, to bude materiál. To je profík, co? Pane inspektore, nezastírám, že včerejší obědové menu mohlo připomínat úkladnou vraždu, ale já to přežil. Vyříkali jsme si to a teď tak úplně nevím, co tady tak jako vyšetřujete. Pojďte prosím se mnou, budete mi muset něco vysvětlit. Kuchyň plná masa, zástěra celá od krve, na zdi krvavý nápis, byl jsem zavražděn. Tak řeknete mi, co se tady včera v noci stalo?
vidím, že vám dlužím vysvětlení, tak dobře poslouchejte, inspektůrku. Včera v noci jsem si připravoval na další den. Napadlo mě vyzkoušet zabíjačkové hody, hora tučného masa za rozumnou cenu. No Češi vám urvou ruce. Nakopl jsem pajšl a už to jelo. Bohužel mě o půlnoci něco vyrušilo. Co tady děláš? Je moje kuchyň. A je, tady někdo bumbal, že? Vypaň a dej sem tu vařečku. Z tebe bude mít stará taky radost. Moji manželku z toho vynech. Bez ní bych to tady nezvládal. A teď se připrav, dostaneš strašnou nakládačku. Tak, už máš dost. Ale jo, prosím tě, jak tady funguje ta vaše trouba? Mně se zdá totiž, že peče jenom z jedné půlky. Tak kráva Lišková má polní kuchyni z druhé světové války a trouba jí peče jenom tady, na západní frontě. Ale tak proč tady ještě děláš? Vždyť ty by se uživil jinde a úplně krásně. Ta rajská byla výborná. No a jestli to děláš tady v tomhletom vybavení, tak všechna čest. Normálně se seberi s tou tvojí kočkou a Liškovou pošlete do prdele. No myslíš vážně? No, pojď se nadělám pusu. No. Teď jsi mě tamhle mlátil a teď mě budeš volizovat, že jo? Počkej, musím si odskočit. Nikam nechoď, moje pokračovat. No, tak to teda doufám, že ne. Se tam snad zabil. Jauvaj se, sakra práce. No tak to je krve jako z prasete. No tak, teď jsem za definitivního vola. Pořežu se jak nějaký učeň. No ale co, ať mají radost. Byl jsem za vola. Nenáčí jedny nuly. Sakra, to furt teče. To se bude muset zašít. Halo? Motorist Karambol. Jo, rychlá akce, potřebuju na úrazovku. Jo, město za 100, vesnice za 1000. Ať si tady za minutu. To prdele práce. Smažená Nokia, potom se manažeři taky uklučou. Pojď se nadělám pusu. No a takhle to včera bylo, dál už je to všední historie. 6 hodin jsem strávil na úrazovce, chlap mi tam totiž ukradl peněženku, tak mě odmítli ošetřit. Tak jsem se jim tam složil, museli mě oživovat, potom mi to zašili, vyčistili, dali mi balky a kopli na zastávku. Takhle přesně to včera večer bylo. No, takhle přesně to včera večer určitě nebylo, to bych si snad pamatoval. Takhle přesně to včera večer bylo. Sakra, tohle se mi stává při každém natáčení. To táhne. Ne, už ne. I když jste vlastně první, tak děkuji za upřímnost. No a teď mám pruser. Upřímnost nemám ve smlouvě, že? Ty jsi celou dobu věděl, že v těch hrncích není on? Ale kuchař jsem možná mizerný, ale vepřové maso ještě poznám. Tak co bude? Budeme dneska vařit nebo co? Samozřejmě, že budeme vařit. Máme to ve smlouvě, tak šup šup. Ale to znamená, že můj případ je u konce? Pane inspektore, musím se vám velice omluvit. Ale z důvodu neprofesionálního přístupu některých najatých herců, rádoby kuchařů, jsme přišli bohužel o krásnou reklamu, že? Já vás chápu, mrtvola to je pro reklamu boží požehnání. Ale možná to tak bude lepší. Kdo ví, třeba bychom přišli na to, že ten vrah jste vy a ještě byste byla zklamaná. Tak já se rozloučím. Ještě jedna otázečka. Říkal jste, že ta nehoda se stala ve 2 hodiny ráno a 6 hodin jste strávil na úrazovce.
No tak co jste dělal doteď? Je skoro po letech. Dobrá otázka, inspektorku. Víte, po těch prášcích na mě přišlo tak nějak spaní. Nastoupil jsem do autobusu a okamžitě jsem usnul. Probudil jsem se až někde na druhé straně Bosonoch, kde mě ten hulvácký řidič vykopl z autobusu. Chápu, taky se mi to stává. A teď už mě omluvte. Ještě jednu věc jsem se chtěl zeptat. Slečno Báro, vy jste to měla včera večer jak? Vás jsem, pokud vím, vůbec nevyslýchal. Ještě můžete být hlavní podezřelá. Takže co jste dělala? Já byla včera večer doma se svým přítelem. A natočené to náhodou nemá. No tak to teda nemám. Vy si to s manželkou točíte? Ne. Manželka tvrdí, že u toho vypadám jak oběť trestného činu. A ona nechce mít důkazy. Tak já poběžím. Ještě jednu věc jsme zapomněli. Jakou? Zatáhnout oponu.